Before time began, there was the cube. We know not where it comes from, only that it holds the power to create worlds and fill them with life. That is how our race was born. For a time we lived in harmony, but like all great power, some wanted it for good, others for evil. And so began the war. Má úplně úžasný prsa, ty podívej se. I said what in the butt? I said what in the butt? You wanna do it in my butt? In my butt? You wanna do it in my butt? Mokrý orgasmus. The men have arrived. Feeling fine. In the club with my fella, filling the club with a lot of testosterone. Yeah, that's the male hormone, basic biology, bitch. That's right, you're the man. Who's the man? You're the man. You're the man. I'm the man. Yes. Thank you, man. Guess motherfucker has a bear for your face. Ah, I spilled it all over the place. What is that? Are you flirting with me? You know perfectly that it Looks like pee. Whoa, hey, let me open that beer for your sister. You need to twist it, mister. Are you okay? Ask my masculinity. I felt like a man, now I feel like a sissy. my testicles are shrinking, and I am thinking that it feels like I've been Slapped on my penis. Don't be slapping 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 my Zkus jinou to. Ono nejde. Tak je to, kámo. Apple right there. Oh, sorry, buddy. Works in a bookshop. Jsem nečekal. To by někdo mohl otevřít, to je takový náhle efektu. Bylo strašně nečekaný. Musíš ze zhora pořádně. Počkej. Fázovka. To by asi stačilo. Kamo, utři to. Setři do té země, kámo, to tak nechutný. Setři to. To něco smrdí, vole. Já bych to spadl. To je někdo fakt drsný. Do záchodu. Pověz mi, co by si chtěl, Marku. Chci, aby mě někdo postříkal. Jo! Stříkám, vole.
Čum naproti! Ježiši! Jak vyšel, kámo! Kape to tady. Ne, to je dobrý, to je jenom koberec. Ty nezahrávej. Šum, ty vole. Filipe, kapeto. Já takhle Zkus to fakt, najít se rozhovor. Musíme být všichni, ale. Když to slízneš, tak to bude hned dole. Stíhat, běž si lehnout, kam, běž si lehnout. Vymeš ty okraje. Trochu to tam uděláme, aby to... Čama, to je furt fakt na těch dveří, že jo? No právě. A tak ten pendrek mluví za vše, ty vole. A chadlo to. Ty si udřít prdel. No. Jde tam někdo? Jo, to vyjde teď. Jako nové. Já mám co s tím, vole. Řekni mi, co s tím, vole. Ne. Co s tím chceš dělat? Hejda, plníme jednu skladinou lahvu, hejda, kterou tě mám. Co s tím chceš dělat? To bude pohádek. Zeptej se stejska. Co to je? Co na to? Přijdu. Fuj, kurva. Přeci to ty... Kašička. Mrs. Fräulein. Zasně se, Máro. Směl vůbec, víš se. Přišel. Čum.